Ahoj kluci a chlapi, muzikanti. A už jsem zase tady. A proč? No proč? Jak mi hodně těch myšlenek jde do hlavy, co potřebuji prostě říct. Před smrtí, jak se říká. Všichni jsme před smrtí. Když jsem přišel do práce, tam byli samý ženský v IT, co jsem dělal jako poslední práci. A vždycky, pane Jirko, po ránu, pane, jsem přišel na sál, tam byli ženský, dělali tam ty kraviny, já jsem dělal geodezi v centru. Pane Jirko, mi nějak špatně vypadá dneska. A co jim máš na to říct, kurník, ne? Tak jsem jim vždycky odpověděl, to je normální před smrtí. No, už se mě nikdo neptal, potom jsem je znova tam v kolektivu ženských, když jsem tam přišel něco opravovat, já se, vy nějak špatně vypadáte. A já jsem říkal, to je normální před smrtí. A jediná ženská to pochopila, taká inženýrka Mešková, a říkala, ale Jirko, to jsme všichni. Přitom to byla mladá ženská, že, proti mě. Že to jsme všichni. Ta to pochopila, samozřejmě, jsme všichni. Bez ohledu na to, kolik nám je let. A proto už živím, jak říkám. No a, ale proč jsem tady? Já zase bych se rozkecal. Já se teda vykecám hodně, protože mám tady kamarády, kamarádky. Chodíme na cour, tak všelijak a to. Ale s tím se můžeš bavit tak nějak jedině s tím foťákem, asi a s váma. Jinak dík za minulý reakce, kdo jste odpověděl, kdo jste řekl svůj názor, to jsem hodně rád. Jen do toho, prostě já rád vidím, jak kdo reaguje na to, jaký má na to ten názor, ať je jakýkoliv, máme na to právo všichni mít názory. A no co bylo, co se dělo vlastně, proč jdu natáčet toto video? No já nevím, jestli ho tam ještě dám, to si ho musím zkouknout, tak no a dobře. Ať padají třeba trakaře, dám. No, včera jsem, to bylo večer, já vždycky dostanu největší chuť na hraní večer. Já nevím, čím to je. To, že jsme chodili večer po těch barech nebo co, a tak mě vždycky taková chytne taková druhá energie. A hral bych do rána, to by mě odsud vyvedli všichni, by mě zastřelili někde na chodbě, když je tady tolerance dost dobrá. No a koukám tak na ty kytary, říkám, do pytle, vemu si tu semiakustiku, elektroakustiku, tady tu. Tu, Godin, semiakustika, z višňového kanadského stromu, dřeva, zadek je předek, je boky, komplet, všechno. Žádný napůl, žádný náhrady nějakých překližek, nějakých dých. Bixby Tremolo, hliníkové, lehké, úžasné. TV Jones snímače. Když jsem na ně koukal, ta cena je hrůzná. Tuším přes 100, 150 tyto jeden stojí. Ale je tady, chlapi, ta jedna věc, že když třeba vidíte zebry, a to dokonce bylo i na tom Fenderu, mexickým, nevím, jak jsou na tom americký, a to asi bude stejný. A ještě, tak tam byla zebra, to znamená, zebra je, že mají každé jinou barvu, ta půlka toho humbuckeru. No a tady prostě máš magnety a pak máš jako šroubky. Jakože s nima můžeš špelovat. Ale u těch zeber, u většiny, to je taková kamufláž. Oni jsou jen tam dotknutý, ty šrouby o magnet taky, takže to by je jako druhý magnet, když tím šroubuješ, to nemá, když to rozebereš, to je jen tam zavoskovaný, to je jen taková kamufláž. Ale tady, když šroubuješ, a jsem ho měl odkrytý samozřejmě, tak tam je mechanika, která je tam upnutá za ten magnet, a ten magnet, když šroubuješ, tak ten magnet ti vylízá nebo zalízá. Tak to má být. To, trochu té mechaniky tam teda dá, když to naznačilo, nebo ať jdou do prdele, ať tam nedávají šroubky, ale ať tam dají taky na té zebře teda takovýhle jako magnety a ne šroubky, nějaký kamufláže.
No, kobylka je tady, že má válečky, jako každý kámen. To znamená, aby si ti, no, aby, že ti to vlastně, ty válečky se ti natáčejí. Takže tohoto bývá u těch kytár. Je tady taky jen volume korekce, přepínání samozřejmě, jak nic víc. Nádherný krk. Je to akustika. Jsou tu navíjecí mechaniky Godin. Na silné straně je 1 k 18. Na tenkých strunách třech je 1 k 24. Tuším, 24. Snad nekecám. No a já jsem ji koupil samozřejmě už dávno, protože jsem akustiku chtěl mít, ne že bych ji chtěl strašně, ale chtěl jsem ji mít. Říkám, nebude prout, nebude nic, nebo je tohle, ono. A já, můžeš hrát. No, ale všechno je jako kvalitní. I tady je ten nulťák. Tam je napsaný, počkej, asi mu brýlen na to. Nulťák je Tusco XL. Takže taky kvalitní. A krk je fajn. Není to široká potvora zase, jako některé akustiky mají. Je to 43. Bezva. Jak zní? Zní dobře, no samozřejmě. No. Tohle Bixby Tremolo originál, nerozladuje to kytaru, kytara opravdu drží ladění. No ale co chci říct, ten základ jako. Ještě k té ceně, abyste věděli, protože málo kluci říkají o ceně a mě vždycky to velmi zajímá, kolik třeba za tu kytaru dál a kolik teď stojí nebo to. A málo kdo se zmiňuje o tom, snad protože nějakých důvodů, já nevím, to je jedno, každý máme různý ty svý zábrany a důvody. No a já jsem jí mockrát už lidi chtěl prodat. Koupil jsem jí tenkrát za 1444. To byly ty ceny jako tak nižší. V dnešní době dá se i sehnat levnější, možná někde, ale většinou stojí bez evra 2000 euro. Je to hnusná cena, opravdu. A ta kvalita teda tam je dodržená, krásně do ruky padne, tím má nádherný zvuk, super dohmat. Já tam mám teďka 1,5 mm dohmat, tuším, nebo menší možná. No jako když hraješ na elektriku. Struny tam mám hlazenky, včetně teda Gčka, perfektní. Nevím teď, jaký rozměr, jestli 11 na kolik. 11, to je asi ty silnější. Protože to pištění, když v některých stavbách má, je dobrý, když slyšíš to, jo to. Ale u téhle tý akustiky to obrovsky vyniká. Přehlušuje to a když sklouzáváš, tak proto jsem je tam dál. A je to jinak super na prsty. Protože přeci ta akustika je trošku jakože jiná. No a zvuk přes snímače. Snímač je skvělá, protože tyhle ty snímače jsou speciálně udělané na elektroakustiky. A přes mikrofon, co jsem si koupil, ten nástrojový mikrofon, jsem neskoušel zatím ještě aj na ten mikrofon. Zatím jsem dal na kabinet, jsem si jako udělal přes ten blůzku, jako kabinet, abych měl. Ale dneska to chci vyzkoušet přes mikrofon, jaký to bude mít zvuk a tak. Abych vám to tady ukazoval a něco na to brnkal, to v podstatě nějak nemá ani smysl, protože
Foťák je foťák, není to nějaká, tak abyste z toho něco, no co, s ním máš mikrofonem, ale jako potom je úplně, je velký rozdíl, když akustiku snímáš mikrofonem, dáš si ho, jak potřebuješ, anebo snímače. Každý má každý, každá věc. Ale teda jdu k tomu, proč vlastně tohle video dělám, že jako, taky jakože, mít akustiku nebo nemít akustiku. Je to dobrý jí mít, anebo to je zbytečný jí mít. No, já chci říct teda to, co, jak já to myslím, jak já to cítím. Já jsem ji vždycky hned chtěl mít, no protože já jsem vlastně na akustickou tu dětskou začínal, když jsem ji ve 13 letech dostal pod stromeček, na Ježíška. A byl to, protože mamina všechno táhla, nebyly peníze, tak to byla kytara na tu dobu pro maminu drahá, za 40-50 korun tuším byla. A byla to taková ta, už ta polo, nebyla to nějaká dětská úplně šmejt, ale nebyla to ani dospělá, takováhle nějaká větší, jako nemyslím drahá, ale větší. Ale byla to tam menší, protože ve 13 letech no co seš takový. No. A tam to jsem hrál hodně často a vlastně jsem na ní trénoval ty tři základní akordy, jakože to Ečko, Dčko, Ečko, Ačko, Dčko, s kterými každý by měl začít a pak přidává C a tak dále a pak ty bare a to. A to na ní to byla dřina, dřina. No a já jsem včera večer tak ještě ometal a večer si dám vždycky nějaký filmek, před televizi jsem vyhodil, už dávno. Tu jsem tady dal jednomu cikánovi, tady jsou slušný cikáni a bohatý. A ten byl takový nějaký chučí a já říkám, hele, nechceš, ne, televizi jsem dal kamarádovi z Musicaru, že mi přivez tenkrát bednu Marshall v autě ve svým, že jsem jí chtěl rychle. Já, tak jsem říkal, hele, nechceš televizi, dal jsem mu televizi, pro děti, ať má. Že to musíš dát Sony byla. No nebyla velká, taková normální, ale placatá, jako všechno super. A jo, a satelit, co jsem měl, jsem je dal jednou signál s tomu cikánovi, ty mají rádi, satelity. Antény tam mají. No. Takže nemám televizi, mám počítač, kde mám všechno, i koukám filmy. S velkým monitorem mám a to mi stačí úplně. No a teda, sedím tady takový, nejenom i hoši padnou na tu akustiku, na ten godin. V poslední době jsem na ní nehrál skoro vůbec. Dost dlouho. A tak jsem ji vzal, koukám na ty mechaniky, říkám, do prdele, ty jsou nějaký zašlý, jako. Jo, a najednou se ti začne usazat takový svinčí, když tak jsem mě to hned leštil, nešlo to vyleštit. A samozřejmě jsem říkal, holka tě zanedbala, zaprášená takhle byla, tohle to. Já jsem říkal, no do prdele, tak to nesmí být. Tak jsem ji tak vyčistil dál dobře, naladil jsem si ji, jasně byla rozhozená tak nějak, ne brutálně, ale byla. A v tom tichu toho večera jsem si tak, protože já, jako já si říkám, to je něco. To je lahoda. No a pak jsem víc zkoušel. Říkám, budu hledat vlky. Budu hledat vlky kurník. Přesně někdy jsou problémy. No a najednou mi tady na Gčku, říkám vám, to je nejpotvorstější struna. Jo, když si dáš pořádně. Tak mi to tam něco... Co to tamto rozvibrovává? A jen v určitým tom tónu. Dost hnusný. A to vám někdy dělá i pružinka pod snímačem. To znamená, že stačí přes dát snímač níž nebo výš, aby ta pružinka se pohla. Tam by taky měli dávat plastové pružinky. Nějaký to... Dá se to všechno samozřejmě vychytat tyhle ty mouchy. No ale hra skvělá, držení všechno dobrý. Cena hnusná.
Nevím, jestli bych to v dnešní době znova chtěl dávat, ale když už jí mám, a navíc já jsem ji chtěl lidi tolikrát prodat, a nikdo ji nechtěl ani za 1200? Lidi jsou, já nevím. Nevěřej, no, nevěřej, já se nedivím. Nevěřej, říkají, nějakou piču prodává, drahou, špatnou, s kterou si neporadíš. A ozval se z Čech chlapík, který byl instruktorem Lidovce, no, jakože profesor, učitel, a ten ji chtěl, a on ji chtěl tak, že mě tam tlačil s cenou hodně dolů, protože škola by mu na to ty prachy dala, protože by měl to jako vyučovací nástroj. Takže škola by to zaplatila, kytara by byla školy, no samozřejmě on by ji měl v parádě, by předhrával těm, nebo já nevím, půjčoval těm žákům, no to nevím, jak to tam teď už funguje. No a já mu říkám, hele, to ne, to už je šílený, jako. On tam šel na nějakých pod 1000 euro. Já říkám, víš co, to ne, to už je humus, já si nechám. A tak už na inzerát ji nedávám, když ten inzerát tam ještě furt kolikrát visí. A co chci říct, jsem si ji vzal, a teda jsem byl ohromený za s tím zvukem jiným, jakože, jiným. A to když koukáte třeba na ty skupiny a na ty hráče, na ty muzikanty, a tak třeba vidíš, jak oni tam super tam hraje doprovod, ta akustická kytara. A má to ten celá ta skladba má úplně jiný nádych. Já tam mám taky, tam co brnkám, tak na tuhle kytaru taky tam hraju a má to super, to je taková ta, tu improvizaci tam hraju jen na kytaru. A má to úplně jiný nádech, já samozřejmě. A říkám, je to jiný s cestním mečem a je to jiný s mikrofonem, to je rozdíl, je to jiný úplně, když hraješ pak a slyšíš to tak originál, jenom v uzavřetým nějaký skupině kluků. To je úplně jakože jiný, že? Ale můžeš tady trénovat si ty. A to se chci teď zmínit. Myslím si teda, že každý bychom měli mít doma ještě akustiku. A hlavně v začátcích, když na ní trénuješ určitou dobu, vynecháš elektriky, budeš na ní, já nevím, týden si trénovat, tím si obrovsky zpevníš ty prsty, i si je otlačíš, tady ty bříška. A já jsem si ze začátku, když mě voleli ty bříška, já jsem chtěl druhý den znova hrát, tak jsem si je vždycky dal do lihu. Takhle jakože. Já jsem se ho dával do slivovice trošičku. Tak do chlastu, jakože trošičku ty prsty, které bolely. A ono ti to dost rychle vyléčí. Ten takový ten zápal tam, ty potlačeniny. A tvoří se ti tam takový pěkný stvrdnutí, že někdy se ti to stvrdnutí pak až loupe. A může to být na škodu při odtrzích nebo tak, takže pak tohle tak je dobrý. Ty prsty si jako udržel v takovým tam akorát stavu. Takže když potom vemeš do ruky elektriku, tak to jako když hledeš po másle úplně, to je úplně super. Takže ta akustika je i dobrá na to zpevnění těch šlách, těch prstů, těch svalů a toho zvyku, že víc mačkat. A samozřejmě, že když hraješ ty baré klasika, no takže dejme tomu nejhorší jsou, když já nevím, když chceš, aby ti všechny struny zněly a toho si musíš právě vážit a docílit, že zmáčkneš tady jen jednu strunu, některým z prstů, to je jedno. A snažíš se, aby ti zněly teda všechny. A na tom taky vlastně záleží kvalita kytary. A už jsme u toho, u akustických kytar. Prostě bezpodmínečně drahou kytaru. Kvalitní. Když si koupíš Shunt s metrovým
Dohmatem to bude, protože nic ho nemůžeš dát, protože už ti to zvoní, drnčí, bzučí, všechno. To jsou doslova vyhozené peníze. To jedině na čundru můžeš mít, když jsme měli levný kytary na čundru. Ale i tak jsme jezdili potom už, že 12-struná kytara byla na čundr, má nádherný zvuk. Franta hrál na flétnu, něco se krákoralo a v hospodě si měl pití a jídlo zadarmo jako mladí kluci. No. Nevím vůbec, jestli Franta flétnista ještě žije, kurník, někde jsem ho nenašel nic. Ze Stivínem si hrál, tak to bylo jako jeho sny, se mu to splnilo. No nevadí. A co chci říct, takový blekotání to je. O těch akustických, elektroakustických kytar, kluci kupujte. Nemusí být zrovna tohleto brutál drahá, protože je to fakt hodně drahý, 2000 dát za akustiku, to už spíš pro nějakého koncertního hráče, jako to, protože i ten z té školy z Čech, co mi psal, a tohle jsme spolu o tom mluvili, říkali, že já vím, co kupuju, jako. Ta kytara je velmi dobrá, ta Godin a semiakustika, celotřešňová. No já jsem říkal, když to víš, tak přeci nemůžeš chtít, abych ti ji prodal, já nevím, za 900 jakože, no, euro 900. No takže jsem rád, že ji mám a dneska ráno jsem se probudil a hlavě mi znělo takový cvičení kytarový. Já si říkám, dobrý, tak najednou, jako ne, že by se mi zdálo o hraní, to ne, ale tak jsem hnedka, že tamhle visí, nevím, jak jsem vstál, tak jsem si takhle sundal. Hned jsem si to cvičeníčko zkoušel do pytle. A to jsem já nikdy nebrnkal, a mně se to jako, že zdálo. Jo, slyšel jsem to, ještě než jsem úplně to. Takže já si říkal, no asi neblbnu už toho hraní nebo něco, ale zase nehraju tolik strašně, že bych úplně fanaticky trénoval, to ne, protože ani tohle. No a hrát na akustiku, kluci, je velmi přínosný. A proč? To je to hlavní. Ta akustika ti nic neodpustí. Chápeš? Nic neodpustí. A hrát na ní prostě i na sucho, a nebo jenom mikrofon, a v krajní nouzi teda snímače, ale na čisto, žádný zkreslení. Maximálně si tam dát trochu ten reverb, to je jasný, a trošku toho, ten gain si tam nastavit a hrát na čisto. A ta akustická kytara vůbec nejlepší je bez všeho, ta ti neodpustí ani nic. Tam slyšíš všechno. Kde něco nedohmátneš v tom akordu, kde špatně dohmátneš. Flažolety, to je průser, aby to zaznělo. Protože ta elektrika, tam se hodně ztratí a navíc to špatný něco, dohmátnutí, to tam přehluší nějak ty jiný tóny a zapadne to, no po druhý už zmáčneš dobře, ale u té akustiky hned to zazní. Rušvihově. To znamená, že je dobrý a zdravý aspoň jednou týdně nebo za 14 dní se té akustice věnovat a užít si. A jenom zjistíš ten pravý kytarový zvuk, dávný kytarový zvuk, který už je tady já nevím, snad století. No. A teďka si a ty si brnkáš pěkně. A proto ty chlapíci, kluci třeba, co kolikrát na ně rád koukám, jak tam tu klasiku jedou na těch kytarách. Akustický, koncertní, to koncertní hraní prostě. Koncertní držení, koncertní hraní, prostě všechno je správně podle těch norem, což na elektriku můžeš hrát jak chceš, tak jak seš dobrý, tak na ní hraj. A to je ono, nic ti neodpustí, tam si vytřibuješ tu kvalitu hraní, tam si vytřibuješ
ty hmaty všechny. A i pro to začáteční hraní ona je ideální. Potom na té elektrické kytaře, co máš, nebudeš na ní tak náročný, že je tam má vysoký dohmat, je tam jsou tvrdý struny, a tam se mi špatně, to se mi špatně, a tamto. Když z té akustiky kvalitní i přejdeš na tu elektriku, tak najednou seš úplně na mráčcích, ve vzduchu, řeknu měkoučky, krásně učky, šlo to zní, bezva. A to je ono. Spevnili ti ruce, spevnili ti prsty, spevnilo tě hraní, zpřesnilo se ti hraní a je to. Kluci. Takže tohle to tak krátký nechám. To je o akustice. Kupujte akustiky, pokud nemáte a máte kytary elektrických, jednu si opatřete. Ale nešmejt, jakože takovou slušnou a s nějakým třeba aspoň jedným snímačem, aby si to mohl zapojit, když si budeš chtět do skladby něco zahrát, nějaký svůj doprovod, nějaké tohleto. A nebo s kytarou akustiku si můžeš sebou vzít kamkoliv, jedeš k někomu, jako já třeba k sestře, pojedu na návštěvu, na nějakou dobu. A tak bych si bral vždycky a samozřejmě tuhle. Mám na to nádherný kufr, tvrdý taky je. Ne ten tvrdý teda. Je to pouzdro vypolistrovaný, masivní, takže nic se jí nestane, hodím to do auta, pojedu tam k ní třeba, že? A tam je jeden chlapík, který harmoniku pálí, zhruba v mých letech a super hraje na garmošku i grály. A to je něco, jo, tam si spolu tohle. A nepotřebuješ tam elektriku, nepotřebuješ se tahat zesilovač a nic. No dobrý, kdo když se nedá, no tak si vemeš malý kombíčko sebou, elektriku si sebou vemeš nějakou tu levnější, aby si nepohnojil po cestě někde, nebo že ukradnou, ztratíš, nebo něco se stane, aby si neměl velkou škodu. No tak, no kluci, to je takový blabotání, co jsem chtěl říct, prostě gro tohošho povídání je hrát i na akustiku, na dobrou akustiku, to znamená, nemusí být úžasně drahá, jako to já jsem ji koupil, protože stála 1400 tenkrát a viděl jsem, že je hodně dobrá, ale dneska už bych nekoupil za 2000, to už bych nedal, ale levnější, vedle elektrik, na co zase tak strašně drahou, i když drahá je drahá, no. Tam už je ten předpoklad kvality, předpoklad dobrýho hmatníku, všechno, a ten Goniq dělají opravdu dobře, hlavně ten hmat a to dolaďování a ten dohmat. To opravdu tam to dělají, na ten Godin se dá hodně spolehnout tam. Protože Američani u toho Fendera, u těch levnějších typů, tam to hodně flákají, opravdu řešejí na to svý fendrovský jméno. A i tyhle spoly, to taky řešejí, když si nekoupíš třeba ten standard nebo tu vyšší třídu, tak ty nižší třídy, tam kolikrát můžeš uletět s ním dost, jakože koupit dost toho na hovno. No. A samozřejmě dražší spol je kvalitnější, to se nebudeme o tom vůbec nějak dohadovat, si myslím. A samozřejmě konečný výsledek je to, co umíš zahrát a jak si s tím poradíš, ten nástroj. Ale je to předpoklad, jaký kluci píšou mi, prostě je to předpoklad toho dobrýho hraní a i začátečník by neměl mít úplně šmejdovou kytaru. Aby ho to neodradilo, aby ho to bavilo a už byl od začátku zvyklý na ty dobrý tóny, na přesný ladění do oktáv, to je velmi důležité, aby všude si měl, pokud možno, ten přesný tón. Protože ona dokonalá kytara neexistuje, to jen mi řekne, ta je dokonalá, krásná, ale ve skutečnosti nemůžu to myslet, že opravdu dokonalá, jak může být dokonalá. Vždycky tam nějaký problém, ten lidský faktor bude, i strojový faktor, protože už jenom rozměření těch drátů, teda na hmatníku, tam vždycky je nějaký kompromis. Když to vemeš z elektronické stránky a matematiky, tak vlastně se dělejí frekvence. Každý ten tón je nějaká frekvence a pak se ty frekvence dělejí násobě a
vždycky se někde, tak vždycky je to nějaký kompromis. I ta menzura, to všechno. A 24 pražcová kytara, tam jsou, to jsou zase problémy tam určitý, protože tam se ti zase zmenšuje ta rozteč, jo, 24 pražců, tam se ti zase zmenšuje rozteč mezi těmi dráty a v těch vyšších polohách na té 24 strunce jsem to sám už teď poznal, že tam je to už větší problém to tam mastit. Je to už takový, že tam vyjedeš do výšek, ale moc se tam dlouho nějak úplně nezdržuješ, protože to je náročný to hraní. Dobře, chlapi, to je všechno. Případně mi dejte reakci, že jakou máte kytaru akustickou, to by mě dost zajímalo, jakou používáte k elektrickým kytarám. Elektrické kytary jsou pro nás, tak jako píšu, prioritní. Není to pro akustický hráče nějak taková ta otázka, je to pro kluky elektrokytary, co hrajou, a pokud mají akustiky, na co je používá, jaký mají typ, kolik stála, to mě všechno zajímá. Neberu to jako někdo, že se vytahuje, že mám za 5000 akustiku. Ne, právě naopak, když někdo řekne, mám za 5000 akustiku, takovou a takovou, z takového toho roku, takový a takový typ, z takového a takového dřeva. Pro mě to je velmi důležitý, jakože. Protože jako s tím, jak si rozšiřuješ to vědomí o těch kytarách další. Dobře, kluci, to je všechno. Hrajte, jak jsem říkal, kupujte si, radujte se, ale zase neopomeňte to ostatní. Žijte i normální život, nejen zavřený s kytarou a prosrat, obrazně řečeno, život s kytarou, protože kytara tě dneska moc neuživí, pokud... No, tak, dobře, dostačilo. Mějte se, držte se, opatrujte se a hezký den.